on tinyisland.com. Zdravím dámy a pánové, chlapci a děvčata, vítám vás v Rexinu mého nového dílu na hru Tiny Island. Je to už čtvrté pokračování a musím vám říct, že se mi stala teďka úplně epická na hovno věc, jo? Takže fajně, takhle si tady hoduju na tomhle světě na Tiny Island a přijedou mi tady fajně první sud, jo, kliknu, dá mi to jedno srdíčko dolů. Kliknu na druhý sud, dá mi to druhé srdíčko dolů, kliknu na třetí sud, dá mi to další srdíčko dolů a teďka kliknu na to a dá mi to, no... Tak už jsem si myslel, že mi to dá další srdíčko dolů, takže já jsem asi největší smolář na ty truhly, protože klikl jsem na tři sudy a všechny tři mi dali pryč srdíčko, takže teďka musím kvůli toho použít tři perly navíc, OK, ale tak to nevadí. Jenom ještě, že mám to dost potichu, musím si teda trošičku více nahlas, ať to slyšíte, a nebo jo, to je dostatečné, tak, nebo ještě trošičku přidáme, tak... Tak na 30 to bude stačit. OK, takže začneme tím, že se koukneme, jestli tady nemáme něco nového ve Voodoo sekači. Ne, jo, protiúder, to je lepší. A příliš málo zlatějáku, jo, koupíme to za perlu, to je jedno. Srát, máme perel dost. Když tak dokoupím. Tady specializovaná prodejna zbraní, tady je lepší pouze tohle. Taky prodokoupím, tak super. OK. Takže, jdeme hnedka na boj. Tady, oh, dějte se, bum. Oh, nice. Tak, takže teďka se mi zase daří. Jak se mi nedařilo, tak teď se mi zase daří. Tak, takže jdeme do roje komáru. Roj komáru, to jsem ještě neviděl. To je poprvé, co tohle vidím. Oh. A jdeme hrát dneska takticky, vždycky mi píšete do komentářů, že ty to hraješ úplně netakticky, ale vy jste ještě pořád nepochopili, že jsem to dosavadně hrál pro zábavu a já to stále budu hrát pro zábavu, ale teďka se budu více snažit a mi tam nepíšete furt jenom, že to nehraju takticky a tak a tak a tak, protože mě to vůbec nezajímá. OK, tak. Ne, že by mě nezajímala kritika, jo, to mě samozřejmě zajímá, ale když je to kritika, která je naprosto bezpředmětná, tak mě to nezajímá, no, to je pravda. OK, tak, máme tady roj komáru a my ještě nemáme nic ubráto, kdežto roj komáru už má dost ubráto, ale... ale uděláme to takhle, protože vůbec nezbíráme kokosy. Tak... Proti úder ještě nemáme nabitej, pač vůbec nám nepadají červený kameny. Tak. Teďka musíme dát... Jo, tady zlaťáky. Já ne, mojím cílem není co nejrychleji zneškodnit toho, ten roj komáru, ale co jak nejlépe to zahrát, abych z toho co nejvíce vytřískal z toho boje. Tak, teďka tady za 4. Ou, oh, měl protiúder. To jsem vůbec nevyčekoval, tak. Takže si nedoplníme životy. Takže to ani tolik nebolelo, jak už se zdálo. Tak, dobijeme si protiúder. Ještě je na tahu, tak, super. Tak. Tak, protiúder už máme nachystaný, takže už jenom budeme čekat, kdy roj komáru zaútočí. Tak, ještě tak. Super, a ještě můžu jet. Takže pojedeme na Lukáš, kukačka za kuka. Pojedeme takhle. Dobré, myslím si, že... Roj komár už nemá žádnou šanci, vytřískali jsme z něho, co nejvíc jsme mohli. Tak. Ale furt se drží, překvapivě se ještě pořád drží a to je na tomto nejvíc sexy, že on se pořád ještě drží, když už by dávno mohl chcípnout, no. Ale tak, jak jsem říkal, času dost, musíme co nejvíc z toho vytěžit. Není to jenom o tom, co nejrychleji ten roj komáru zneškodnit, že jo? Tak. Super. On má celkem silnou regeneraci, jak se tak koukám. To ani já se tak dobře neregeneruji. Tak vezmeme si kokosy. Teďka tady přidáme, oh shit, on nás ještě, ne, my se to tak došpekulovali, že nás ještě ten roj komaru asi porazí. Dobré, takže teďka už jdeme na plné zneškodnění. Tak,
Teď už jdeme Rojko Máru zneškodnit, ať se děje, co se děje. Ale myslím, že už jsme... Ne, dvě životy, tyjo! Tak to je nefér, tak to je nefér. Rojko Máru tak dobře zahrál, no takže měl jsem jedna to, co nejrychleji ten Rojko Máru zneškodnit. No, ale to je teďka jedno. Máme ještě jeden život, ten dáme do ostrov žraločích ploutví, máme tady zase Rojko Máru, ale teďka ten Rojko Máru už zneškodníme rychle. Takže já jsem to tak špekuloval, až jsem to nedošpekuloval, no, ale tak co se dá dělat. Tak. Tak. Dáme si červené kameny. Honem. Ještě nám nic neubral a Rojko Máru už má po půlce životu. Tak. Jinak už budu z protiúderu, už potom překročím na zase na kouli, ohnivou kouli. S ním jsem více spokojený než s protiúderem. Jsem si nějak tak vydedukoval. Tak. Tak. Protiúder máme znovu nabitej. Za 4. Super. A ještě zaútočit by to chtělo, ale není jak. Tak já zrovna za 4. Dobrý. Takže mrtvej protiúder teďka pěkně zabojoval. Tak nalezem předmět. Super, takže ten je horší. Ale my se hnedka koukneme si. O já tady ohnivá koule. Takže my si ji koupíme a ještě budu uvažovat, jestli jak, co s ním prostě ještě budu uvažovat. Tak, co tady máme dále? Dále tady máme nepřítele žvampíra. Takže jdeme do žvampíra. Tak. Žvampír ten půjde asi taky, to je takový prasečí krysa, to vypadá jak prasečí krysa. Tak, doufám, že žvampíra dáme. Jinak teďka plánuju natočit zase něco na Game Channel, takže určitě se koukněte. Potom dejte tam když taky odběr, abyste to měli hnedka z první ruky, ještě nevím co. Pohledám v počítači, co mám za hry, mám tam úplně různě hodně dobrý her. Takže uvidím, co si z toho vyberu. Už žádnou střílečku teďka na další dobu, spíš nějaké RPGčko, prostě ještě uvidím. Tak, nalezli jsme předmět, co to máme, ale, ne, to je na nic, OK. Takže, koukneme se dále. Dále tu máme, co tu máme, dále tu máme uřvance, taky nějaký malý pavián. Jak vypadá, tak nějak malý umpalumpa. Z karlíkový továrny na čokoládu, tak. Super, tak dáme si kostlivce. Dáme si ještě jednou kostlivce. Super. Teďka musíme zabojovat, ale jak? Takhle. Potom... No, myslím si, že už nemá šanci ten užvanec. Už ho mám na lopatě. To už je v pohodě. Tak. Když já vždycky říkám, když už vždycky řeknu, že někoho mám, tak to potom dopadne špatně. Tak radši neříkám nic. Tak. Tak. Ale jo, myslím si, že tohle už bych měl být vyhraný. Oh, ty zahrál dobře. Oh, ty zahrál hodně dobře. Oh, shit. A my tu máme furt jenom něco na kokosy, ale už mě to sere. Už chci zahrát nějak pořádně. Ale jak? Takhle, kokosy si dáme. Potom by to chtělo nějak kostlivce. Ale ty tu nemáme. Ten máš tě po 20 životech zpátky za další zelené krystaly na ploše, tyjo. Tak uřvanec, to je pěkná svině, má hodně dobrý ten skill, oh shit. Tak uřvanče, tak ty už mě sereš. S tebou už je třeba udělat rychlý proces. Naštěstí mám nabitý protiúder, takže myslím si, že už bychom to fakt měli dát. Pojď, zautoč, uřvanče. Tak to ne, toto. Co to je za debilní skill? To je úplně na hovno skill. Tak, ale taky jsme se vyléčili, takže má to i své pozitiva. Tak, a on jede znova. Do háje. Můžu tu nějak zahrát 4? Ne, všude 3.
Tak zahrajeme takhle, i když jsem mohl zahrát možná lépe, takhle to by bylo lepší. Jo, protiúder. Nice, tak teďka se protiúder celkem hodně hodil a ten léčivý pramen, to je hodně dobrý skill, doufám, že může padnout. Ploskáno křížu 10, jo, díky za perlu. Porno babo, ty vždycky potěšíš, vybití to je na nic, to nechci. Tak, OK, kouknu se jenom tak rychle, jak dlouho natáčím, zatím 10 minut. O, co to je? Strachoplav. Strachoplav Urvanec, takže jdeme na něho. Dáme lepky, budeme se ho snažit zneškodnit co nejrychleji, ať dáme co nejvíce vlastně v tom ostrově žaloučích poltví, ať sundáme co nejvíce mobů. Protože časově už jsme trošku ve skluzu. To je tou prohrou ze začátku, jak jsem si myslel, že vyhraju a prohrál jsem, tak to mě hodně zpomalilo, tak. Mohly by ty lepky padat častěji. Tak. Tak, super. Super, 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 krása, krása, krása. Ne, super je na tahu, tak. Co ten má? Tež má ten léčivý pramen. Ti Urvanci mají léčivé prameny, to je úplně na hovno. Tak. Ne! To je tak... Proklínám léčivý pramen. Debilní čepka, zelená, hnusná. A už chcípneš, už tě mám na lopatě, děj se. Za 4, fajně. A teďka třeba takhle. Tak, super. Super, super, super. Skončil s Urvanče. Tak, honem nebudeme zdržovat, honem se tam koukneme, co tam máme nového. Humroštíra. Humroštíra a s humroštírem už se asi rozloučím, doufám, že ho dáme. A určitě čekujte ten game channel, protože fakt si vyberu tu nejlepší hru, co v kompu mám. Když tak, tak si nějakou na Steamu stáhnu, nějakou novinku. A udělám to ve firmě gameplaye, tak, tady není co. Tak, jej. Ale jo, humroštír by mohl jít. Taky, ten má otravu. Ten má otravu. To vůbec nevím, co to dělá. Otravy soupeře o 20 bodů za každé vyvolání. Oh shit. Tak nesmíme mu nechat dát ty zelené kameny. To fakt ne. Ty jo. To nesmíme. Protože ten nás roznese jak nic tím jedem. Tak taky je to štír, že jo. Jinak musím si vybojovat u toho. U zbroj, ve zbrojírně už lepší, to je lepší zbraň, protože mám jenom poškození 100. A vždycky bych měl mít více než ten monster vlastně v tom. On mi dal vybití. To je hajzl. To je hajzl, hajzl, hajzl. Vždycky bych měl mít větší poškození než ten hajzl jakoby v tom podzemku, že jo? Takže a nemám. On má o 20 větší, takže určitě si vytočím už nějakou lepší zbraň. Ale jako on mě furt vybíjí, to je úplně hajzl. Ale umře. Umře bolestivou smrtí, protože zatím mi nic moc neubral. A nemá léčení, takže se nemůže ani nějak vyléčit, takže myslím si, že už chcípl, že s tím neudělá vůbec nic. Tak. Tak a fajně mi padla lepka. Oh, pojď. Takže je po humroštírovi. A my hnedka skočíme tady, jak jsem říkal, oh, spálení, spálení, jo, dáme proti úderu spálení. A teď se koukneme teda do pirátských potřeb. Pirátská bitva se bude, tak ještě si dáme pirátskou bitvu, no říkám to, poškození 160 a hnedka takhle z kraje. Takže hnedka si to koupíme, šavlu, tohle prodáme, oni v okouli, no tohle taky prodáme a tohle taky prodáme. A počkáme si na tu pirátskou bitvu, koukneme za jak dlouho to bude, za 43 sekund. Takže já to teďka na chvilku stopnu, tak. OK, takže nepřítel už je na obzoru a máme tady nějak, hnedka nějakou pirátskou bitvu, tak uvidíme. Jestli bude lepší jak já, nebo my budeme lepší, ale byl bych rád, kdyby už konečně jsem nějakou tu pirátskou bitvu vyhrál. Máme teďka novou šavlit a máme nový efekt spálení, takže doufám, že toho piráta dáme. Tak, koho nám to tu hodí? Určitě nějakého nigu.
Tak, už nějak dlouho to trvá. Tak, super. Takže je to nějaký stáh. Nevím vůbec, co to je. To je asi nějaký Němec, takže doufám, že ho dám. Soupeře na tahu. No, to by bylo fajné, kdyby hnedka takhle z kraje bouchl. Tak, super. Už jsme na tahu i my. A vždycky jsem si všiml, že v tom souboji jsou horší kameny. Tak, takže dáme si kokosy. A hodně blbé kameny. Hodně blbé. Tyhle se mi vůbec fakt nelíbí. Hnedka z kraje tak všude kameny, to je fakt hnus. A teď on už může dát k první tu kostu. Ale nevšiml si, blbeček. Tak. Už jsme životami na tom skoro stejně. Má trošičku ještě více. Dáme si zlaťáky. Tak, soupeři na tahu. Teď dáme kostlivce. Co vymyslí scáh jeden? Za čtyři, tady za čtyři nikde není, jak se tak koukám. Ale uděláme to takhle, za tři. Ale jo, máme tam za 4 efekt spalení, super. Po dobu cyklu způsobuje vždy toto poškození, 144, a to se mi na ramě hodí. Tak, takže ještě to přitvrdíme. A soupeři na tahu, tak, super. Myslím si, že ten scách to moc takticky nehraje, ale třeba se mi to jenom zdá a já to takticky nehraju a on mi úplně rozpráší. Ale zatím to teda tak vypadá, že to hraje dost tak nějak zvláštně, řekněme. Želízko v ohni, poškození zbraní se na 3 kola zvýší ohu. Tak to je blbý, nesmím ho nechat po mě vystřelit. Ještě 2 kola to má účinnost. Tak. Ajajajajajaj. Tak ten mi dal teda za hodně želízko v ohni. Si budu pamatovat, i když já jsem s efektem spalení spokojen, ale on mi ubral skoro za celou půlku životu, jo, takže to želízko v ohni vůbec není špatná věc. A furt je na tom s životama lépe než já. A už mi to začíná pěkně srát. Oh, zase za 4. To je parchant. O, tady je za 5. Snad si to nevšimne. Jajajaj. Všiml si toho. Ale tak co se dá dělat. Zase má želízko v ohni. Za 739. Tak to je strašně na hovno skill. Tak to je hodně debilní skill, to želízko v ohni teda. Jako aby mi dával takové bomby, jo. Takže já se kouknu teda, jestli tady taky je to želízko v ohni. Poštu chcu. Lovec pokladu, to možná ani nejde to, možná že to nejde ani koupit, jak se tak koukám. Ale myslím si, že želízko v ohni už jsem někde viděl, ale kde? To fakt nevím. Tak. Léčení, vybití, regenerace, dáme léčení, tak to prodáme a želízko v ohni nikde. Ještě dvakrát to zkusíme a možná, že to ani nemůžeme mít, to želízko v ohni. Ohnivá koule a místo spálení ohnivou kouli, s ní jsem byl vždycky spokojen. Tak, super. OK, takže já se s vámi loučím, pokud se vám video líbilo, takové poklidnější video líbilo, určitě tam dejte like, pokud ještě nemáte odběr, dejte tam i odběr a dejte odběr určitě i na můj game channel. Já se s vámi loučím, čau.